Takže doufám, že snad addon do složky Interface addon si umíte nahrát všichni, takže začneme tady. Group kalendář zaškrtnutý bez jakýkoliv chyby. Tak, do samotného addonu se dostanete tady přes tu ikonku u vaší mapy. Teď potřebujeme setup a tady nastavíme use share data channel. Channel je Aurora a heslo je 1, 2, 3. Potom stačí máčknout akorát tady na connect a během 3 minut se vám to samo sesynchronizuje a budete už v group kalendáři vidět. Jinak do raidu se tedy připojujete přes kalendář. Tady je na sobotu ICC 25. Tady Pedroný to ji vytvořil. Ano, chci se účastnit tohohle eventu a mám 5000 gear score. Done. Potom, když se chcete podívat, kdo už je tam přihlášený, tak tady vidíte v attendance, že mílí damage je tam Pedronito, Pichifuk a ranged je tam Slayer. No, a to je všechno, myslím si, že to zase tak těžký není.